Šel jsem do techtle mechtle lovit, ulovil jsem tam covid, a teď blbě mi je, a nikdo mě netasuje, netestuje. A tak chtěl bych vědět jen, zda umřu na covid či s covidem. Číslo E vzhůletí, ve školách se pomohujou děti, bez pijátou se dusím, aspoň do kantény nemusím. Emigrovat už není kam, všude mám.